Muzeum Hlučínska poslední srpnový den zahájilo novou výstavu. Tentokrát vše bylo věnováno zvučnému jménu v oblasti naší historie. Je to výstava, která je věnovaná zakladateli města Hlučína, králi Přemyslu Otakaru II. Prakticky totožná výstava v současné době probíhá i v Praze, v prostorách Senátu České republiky a už i to vypovídá o tom, jakou vážnost vlastně lidé přisuzují Přemyslu Otakaru II. Celá akce byla rozdělena do dvou částí. První část se nazývá Přemysl Otakar II., zakladatel Hlučína a jeho dědictví. Je to výstava, která chce přiblížit právě počátky města Hlučína a osudy opavských přemyslovců. No a druhá část výstavy se nazývá Přemysl Otakar II., král, rytíř a zakladatel. Aktivita proběhla v kooperaci s dalšími muzeji. Návštěvníci mají možnost zhlédnout tuto výstavu rozmezí necelých 3 měsíců. Na tomto kulturním zážitku se podílelo mnoho organizací, ale i jednotlivců. Výstava trvá do 25. listopadu. Chtěl bych moc poděkovat všem spolupracujícím institucím, protože výstava je vlastně jakýmsi zorným příkladem vzájemné koordinace a spolupráce. Převážná část exponátů na této výstavě pochází ze sbírek Slezského zemského muzea v Opavě. Jedná se především o archeologické nálezy z různých archeologických situací, z archeologických průzkumů, například na hradech, které spadaly vlastně do přemyslovské zeměpanské domény. Jsou tady také velmi zajímavá militária a kolegové z Muzea Hlučínska budou mít zapůjčený opravdu unikátní exponát, a sice rituálně zlomený meč Valentina Hrbatého, což byl vlastně poslední potomek té nekrálovské přemyslovské linie. Počet přítomných dokázal, že osobnost Přemysla Otakara II. Lidi zajímá a chovají k němu velkou úctu. Mně osobně, nebo já osobně ho opravdu považuji za jednoho z největších českých králů, kterého řadím třeba i před Karla IV., protože Karel IV. Jen víceméně sklízel vlastně ovoce stromu, které zaseli lidé před ním, a zejména Přemysl Otakar II. Takže děkuji Slezskému zemskému muzeu Opava, Zemskému archivu Opava, Slezské univerzitě v Opavě, Národnímu památkovému ústavu. No a máme tady také exponáty ze muzea v Ratiboři. Z Hlučína Markéta Plačková.